Krásný dobrý den všem přeji a vítám vás u poselství z Akášického informačního zdroje na období květen 2026. Mé jméno je Kateřina Anaona a v dnešním audiu vám přidám kolektivní poselství pro nás, pro všechny. A to je to, co se nejvíce nyní vyjevuje jako důležité v kolektivním poli pro aktuální období a také i poselství pro jednotlivá životní čísla, 1 až 9 a také pro čísla mimořádná 11, 22 a 33. Pokud neznáte své životní číslo, tak si je jednoduše můžete spočítat z celého svého data narození se čtením jednotlivých číslic. Na pozadí nyní na nějakou chvíli dám návod, jak si svoje životní číslo můžete spočítat. Tak, opět doporučuji, pokud budete vnímat, že poselství pro vás je aktuálně to, co si ještě potřebujete více připomenout, tak přepsat si to pro sebe, to poselství, obzvláště pokud u vašeho životní čísla zazní nějaký kvantový přepis v podobě afirmace. A je i dost možné, že s vámi může rezonovat i poselství pro jiné životní číslo nebo čísla. Já osobně vnímám, že celá řada čísel může být inspirací nebo přínosem, takže doporučuji dovolit si slyšet vzkazy pro všechny jednotlivá čísla. Tak, kolektivní poselství pro květen se tentokrát dotýká tématu vnitřního dítěte, a to více než jindy, nebo alespoň to tak vnímám. Pro někoho téma vnitřní dítě může být nový nebo nepředstavitelný pojem prozatím a pro někoho to je důvěrně známá záležitost nebo i běžná denní praxe v komunikaci se svým niterným rozpoložením. Ale co vnímám jako důležité v kolektivním poli je, že toto téma se aktuálně upomíná nějak víc intenzivněji. Upomíná se, protože tato naše vnitřní část, není-li přehlížená, nás dokáže spojovat s naší vnitřní tvořivou silou, kterou jsme dostali do vínku z našeho prapůvodního zdroje a která je stále přítomná v nás. A učí nás vnímat sebe samé, učí nás vnímat i druhé, v podstatě nás vede k našemu dospělému vědomí, kdy dokážeme přijímat život přesně takový, jak je, bez odporu a dokážeme nastolit takový vnitřní řád, že umožníme životu, aby nás plně podporoval, čili nestojíme sami sobě v cestě. Já jsem se před pár dny vrátila z Bosny, z údolí bosenských pyramid ve Vysoku, kde jezdím jako průvodce a spolu s kamarádkou provázíme malé skupinky účastníků tímto nádherným silovým místem. A každý den máme nějaký výlet a já na těchto místech stahuji kolektivní poselství pro onu skupinku i pro jednotlivce, mají-li zájem. A právě druhý den naší pouti na pyramidě Slunce přišlo se téma vnitřního dítěte připomenout v kolektivním vhledu pro skupinu. A tak jsem milé překvapena, že i toto téma se otevírá znovu i pro nás v kolektivním květnovém poselství. A já jsem se rozhodla tyto 2 poselství propojit. Začnu tím, co jsem stáhla aktuálně teďkom na květen a přidám následně i poselství z pyramidy Slunce, protože vnímám, že se to může krásně informačně propojit či doplnit. Takže pojďme na to. Kolektivní poselství vhled na květen 2026. A to poselství zní: máš-li obřadně konat životní tvořivé změny
je zapotřebí v následujících dnech a v následujících životních krocích ukáznit určitou rovinu svých zvyků, které ožívají v tobě vždy, když ratolest tvá uvnitř tebe snižuje svatou rovinu životní síly. Mnohdy vnitřní zraněné dítě, které nosíš živě stále uvnitř sebe, žije starý model návyků a rodinných zvyklostí, čili programací, které neosvobozují jedince a svádějí jej na obvyklou cestu, která je mu sice známá, ale neslouží již ryzosti tvojí tvorby zde na zemi. Máš-li pocit, že nestojíš kvantově tam, kde by si sám nejvíc přál nebo přála, dovol si zatančit si takzvaně s vlastním dítětem a pozoruj jeho tanec. Takže pojďme na to zjednodušeně. Akáša nevaruje nikoho před ničím nebo něčím, co by neměl, a zároveň netlačí nikoho k tomu, co by měl. Ale to zásadní pro měsíc květen a také následující měsíc červen je neškodit sám sobě skrze zranění vnitřního dítěte. Máš-li kvantově přepsat stav svého vědomí, neopomíjej ratolest uvnitř sebe. To znamená, začni tvořivě komunikovat s tvým dítětem ze vnitřní perspektivy. Prakticky to může vypadat takto. Ponoříš se do rytmu svého dechu. Nastolíš v sobě prakticky pozorování svého dechu a začneš vnitřně komunikovat ve chvíli, když cítíš, že jsi úplně v bezpečí a v praktickém působení klidu svého dechu. Zastavuj svůj dech, když se nadechneš na pár sekund, a také zastav svůj dech na pár sekund po výdechu. Takto se tvůj nervový systém zharmonizuje a ukázkově dokážeš vstoupit do svého nitra. Tam komunikuj se svým vnitřním dítětem. Kvantuj tuto mantru. Každým dnem od mého duševního a fyzického zrození jsi se mnou. Mám dítě uvnitř sebe. Vidím ho. Vidím tě. Moje živoucí tvořivá sílo. A volám nyní tebe, přistup ke mně a zastav na chvíli moji pozornost přesně tam, kde zranění máš, a ukaž mi ho. Dovol mi, prosím, uvidět tvoje zranění, abych tvoje životní martyrium mohl nebo mohla změnit. Nebudu tě soudit. Nebudu soudit ani žádnou vnější rovinu, která způsobila ti zranění, ale dovedu tě tam, kde nemusíš již trpět a nemusíš strádat. Milované dítě uvnitř mne, vím, že od počátku stvoření tvořivé síly uvnitř mne došlo k zraněním, která jsem nemohla ovlivnit z roviny stinné části a stinných částí životu bytostí, které mne přivedly na tento svět. Tak, ještě mi dejte chvilečku, já se to tady takhle jako pěkně ve Wordu posouvám a pak se občas v tom ztratím. Tak, je. Ale ryze kvantují nyní tvé vysvobození z utrpení. Neexistuje již žádný důvod k utrpení. Neexistuje již žádná vnější ani vnitřní překážka k nesouladu. A neexistuje žádný proud zvenčí, který by tě ohrožoval, neboť moje zdrojové vědomí stvořitele neživí nic z toho, co by utrpení vytvářelo. A proto dovoluji si stát plně v podpoře tvořivé manifestace
životní, důstojné lidské bytosti, jehož vnitřní tvořivá síla, která navzdory minulosti utrpení zažila, je aktuálně ošetřena a zazdrojována tak, že nemusím nic z dřívějších zranění manifestovat do reality. Tvořivá síla tebe, moje milované vnitřní dítě, neuhasne nikdy. Nikdy neuhasne tvoje tvořivá prvopočáteční síla božského sjednocení. Nemusíš již trpět v nevědomí a nemusíš a můžeš tančit právem božské bytosti sjednoceně s kvantovým stavem neomezenosti boží milosti. A tak ryze, bez podmínek, kvantuj si tuto mantru. Do stavu ratolesti se uvolníš skrze dech a uvidíš pura medicína svoje zranění, ale nebudeš trpět skrze to, co vidíš, ale necháš tvoje vnitřní dítě vyslovit, co už nedokáže skrývat. Nech ho stavem jeho zranění vypálit zranění, která ho tíží. Nech ho, ať kotví v sobě neomezenou radost a dotaci bezpodmínečného přijetí božským zdrojem. Nemusíš svoje vnitřní dítě vychovávat a tlačit na to, aby bylo ustavičně dokonale šťastné, ale zkus mu také dávat hranice, jako to dospělý rodič také potřebuje občas dítěti dát, aby dítě bylo v bezpečí a mělo určeno, kde je jeho možnost vystoupit plně a vyjádřit to, co ho trápí, a zároveň, aby vědělo, že skrze trápení není užitečné zraňovat druhé a zacházet tak daleko, že by skrze svoje trápení žilo tváří v tvář v bolesti. Dostaň svoje vnitřní dítě do bezpečí, do roviny tam, kde může vyslovit vše, co potřebuje a také vyjádřit emoce. Ale zároveň nedovol mu, aby tok zranění chrlilo na druhé bytosti. Nech ho v bezpečí vyjadřovat se a komunikuje, ať se vyjadřuje a komunikuje přímo s tebou, s tvým dospělým vědomím. Nech ho, ať v bezpečném prostoru vypustí všechny zmatky či nepochopení, či vyjádří emoce, které zrovna prožívá. Ale toto vše navzdory pokušení to šířit v okolí, nedovol to, neboť toto je přesně ta hranice, kterou máš svému dítěti dát. Neznamená to, že nebudeš komunikovat s okolím, co potřebuješ, nebo že nebudeš vyjadřovat k druhému to, co se ti nelíbí, nebo kde oni překračují tvoje hranice, ale toto začneš komunikovat s druhými až ve chvíli, když budeš mít ošetřeno svoje vnitřní dítě. Až ve chvíli, kdy mu dovolíš uvnitř sebe projevit se a vyslovit vše, co potřebuje klidně i v živém projevu, například vztek. Jo? Ale jakmile uvolní tvoje dítě všechny emoce v bezpečném prostoru spolu s tebou, teprve až poté zapni dospělou verzi sebe sama, která již nekomunikuje z úrovně zranění, ale z úrovně uvědomění a roviny nadhledu. A to je to zásadní pro aktuální tvořivou životní praktickou dotaci. Neboť toto je pura medicína, přeložím čistá medicína, nebo taková jako léčivá medicína, pro každého, kdo chce nastolit v sobě, ale i ve své realitě harmonii. Vše v podstatě začíná u tvořivé síly, která je připodobněna onomu dítěti. A nemusí to dítě žít stále dokola svoje zranění. Nemusí stále dokola zraňovat druhé. Nemusí stále dokola ublížení vnímat a nemusí stále dokola chránit druhé před zraněním tím,
že vede boj s tvořivou silou druhých bytostí. Toto je úplně zásadní praktická informace pro každého, neboť od vnitřního dítěte začíná teprve ta důležitá rovina tvorby. A tak nezapomínej na to krásné a důležité uvnitř tebe. Nejsi a nikdy jsi nebyl oddělen od vnitřní tvořivé síly. Akorát zranění, která byla prožitá, mohly upozadit vnímání tvojí tvořivé dohody s božským zdrojem prapůvodu veškeré existence. A tak nech, ať tlak a bolest ustanou a dotuj neomezenost různosti tvojí duševní krásy a manifestace tvorby. Amen. Takže to bylo teďkom, co mi přišlo na květen. A já bych to teda, jak už jsem zmínila, propojila i s tím poselstvím z pyramidy slunce. Ono se to týkalo léčení právě fyzického těla a zároveň již jako práce s tím, nebo práce toho kontaktu s již zmíněným tím vnitřním dítětem. Takže pojďme ještě na to poselství z pyramidy slunce. Každá lidská bytost, která požaduje léčení fyzického těla, je nakódována tak, aby k léčení mohlo dojít. Taktéž matematický vzorec ve vaší DNA rovině je pura medicína plně přítomen ve vás. Navzdory tomu, že lidská mysl někdy dokáže popřít tuto rovinu, ratolest ve vás mnohdy chce přesně to, co je pozorností přesně tam, kde má začít vaše léčení. Proto vaše vnitřní dítě usměrňujte, ale zároveň mu naslouchejte. Navzdory tomu, že vaše vnitřní dítě má někdy požadavky takzvaně až příliš, nemusíte se svého vnitřního dítěte bát. Vaše vnitřní dítě mnohdy takzvaně tak trochu zlobí a může také i s vámi tak trochu manipulovat, tak jak to znáte u malých dětí. Proto zásada zdravé jednoty mezi dospělým vědomím a vědomím vnitřního dítěte je ta, že dospělý udává sice dítěti bezpečné hranice, ale zároveň nechá jej projevit se. Takže rovnováha mezi hranicemi a projevem vnitřního dítěte je velmi důležitá, aby dítě mohlo bezpečně dozrát do jednoty s vaším dospělým vědomím. A když tato jednota uvnitř vás probudí se, máte velmi blízko a velmi přístupno k léčení vašeho fyzického i energetického těla. Takže máte-li konat se svým vnitřním dítětem a zároveň mu dáváte bezpečné hranice, je vysoká pravděpodobnost, že pura medicína začnete léčit vaše fyzické stagnace či stagnace na úrovni emocionálního rozpoložení. Takže máte-li z aktuálního dne vytěžit to nejvíce, co můžete, pozorujte také krom krásy všude kolem rozpoložení vašeho dítěte. Nedovolte mu úplnou bezhraničnost, ale zároveň mu naslouchejte a uvnitř komunikujte, co můžete spolu v souladu rozhodovat a kudy k sobě naciťovat úplné tvořivé sjednocení. Takže máte-li dnešek co nejvíce uchopit ve smyslu sjednocení zdraví, tak neopomínejte vnitřní dítě. Zkuste si také i společně mezi sebou zabláznit a zahrát si jako malé děti. Uvidíte, že to bude mezi vámi mnohem šťastnější, než doposud se vyvíjelo. Takže malé děti někdy také trochu pošťuchují ty druhé děti, ale zároveň dokážou spolu držet v společném kolektivu a dokáží se vnímat a zároveň dokáží si spolu hrát a spolupracovat. Závisí to také i na výchově jejich rodičů. Takže někdy
Naslouchejte i tomu dospělému ve vás. Když vaše vnitřní dítě má potřebu příliš procitovat emoce druhého dítěte a následně je z toho rozkolísáno, tak úkolem rodiče je naplno dítěti vykomunikovat nebo s ním vykomunikovat, že jim nemusí naciťovat druhé dítě. No, sami to znáte i z praktického života. Někdo má nějaké své zranění, vy se na něj naladíte a byť třeba by vám ten den bylo dobře, tak vám přestane být dobře, protože se napojíte na tu energii toho zranění a nemusí vám být potom fajn. Jo, takže to je vlastně teďkom ta věta předchozí. Jo, o tom jsme mluvili. Tak vaše mantra, chcete-li, může znít takto. Kotvím v sobě důrazně pozornost k mému vnitřnímu dítěti. A když potřebuje emocionálně uklidnit, pochovám ho a pomůžu mu vnitřně v sobě, obejmu ho a promluvím si s ním. Nedomlouvám druhým dětem kolem sebe, jak by to měli mít, ale komunikuji pouze se svým dítětem. Taky z praxe, jo, když bych tam dala. Jo. Někdy máme tendence vidět více ty vnitřní děti těch druhých a můžeme mít tendence jako opravovat. Jo. Ale úplně to není jako to ideální a to harmonické, co bychom měli dělat. Měli bychom jít k sobě, ke svému vnitřnímu dítěti. Neboť má vnitřní rovina dospělého vědomí je zodpovědná pouze za moje vlastní vnitřní dítě. Děti druhých nevychovávám. A navzdory tomu, že někdy druhé děti mi narušují hranice, tak zásadně komunikuji vždy s dospělou verzí toho druhého a nestavím se vůči jeho dítěti. Jo? Taky znáte z praxe, že někdy to vypadá jak na tom písečku, jak se ty děti valí tou lopatičkou po hlavě. Jo? Takže to je to vončo. Jo? Toto je zásadní komunikační strategie, chcete-li ryze proudit životem ve svých fyzických tělech, jakožto milostí obdařené, korunované, krásné bytosti. Amen. Takže to byl teď kolektivní vzkaz pro všechny, který se týkal vnitřního dítěte. Každý nechci z toho vezme pro sebe to, co je mu aktuálně po chuti. Tak a my půjdeme teď na jednotlivá životní čísla a začneme jak jinak než jedničkou. Takže poselství na květen pro životní číslo 1. Máš-li dotovat stav nekonečného práva na ukotvení duševní ryzosti ve tvém životě, vystav sám sebe kvantovému přepisu, který zní takto. Nemanifestuji nic, co by kotvilo ve mne cit pro životní prohru nebo pro životní zklamání. Nejsem ten, kdo skrze bolest a utrpení tvoří realitu. Jsem ten, kdo nestojí v cestě manifestaci lásky, prosperity a životní právoplatné podpory. Navzdory kvantovým záznamům z minulosti dovoluju si nyní, pura medicína, kódovat tyto slova. Jsem láska, jsem domovem, z kterého přišel jsem do této reality. Jsem každodenní tvořivá síla nekonečného vrozeného důkazu, že je možné žít v souladu na zemi i v dualitní realitě. Amen. Tak a pojďme na životní číslo 2. Takže 2, květen. Láska nezná tradovanou hodnotu zmanipulované představy, že by se měl obětovat pro blaho druhých. To znamená, že láska
V právoplatném dotačním proudu tvé přirozenosti božského prapůvodu je, že nechováš se sám k sobě tak, že bys obětoval se pro druhé tak, abys sám trpěl. Takže pokud se aktuálně nacházíš v rovině strádání, kde někde upozadňuješ sám sebe, dovol si vypnout tuto programaci a důstojně manifestuj si tuto kvantovou božskou milost. Jsem vláknem nekonečné rýzí lásky spojen se svým důstojným manifestačním proudem sebepodpory a sebelásky, kdy vidím a vnímám nesoulad ve vztazích a vidím, kde popírám sám sebe a vidím, kde upozorňuji sám sebe za blaho druhých. Čili dovoluji si netrpět pro druhé a kvalitu pura medicíny sjednocení se s důstojným postojem sám k sobě volím si. A tak se staň. Takže jdeme dál na životní číslo 3, květnové poselství pro trojky. Matka v tobě volá. A to tak důrazně, že nemůžeš to přehlédnout. Citelně navzdory kráse tvojí duše a tvého zrození, nyní v aktuální čas připomeň si svoje životní pouto s matkou. Neboj se vnitřně přistoupit k matce, z které vzešel jsi. Nemusíš osobně dotovat tuto životní výzvu, to znamená, nemusíš osobně jít do kontaktu s matkou, ale zkus v sobě najít vypínač, kdy zastavíš proud nekonečného dluhu vůči matce. To znamená, že nejsi žádným dlužníkem svému rodiči. Ačkoliv mnohdy vnitřně žijeme onen pocit, že ještě něco svým rodičům dlužíme. A proto neboj se poodstoupit si a navnímat si uvnitř sebe svoje dětství v matčině přítomnosti, kdy matka chtěla po tobě dotaci, kdy matka chtěla od tebe podporu, neboť její vlastní vnitřní dítě bylo natolik zraněno, že nedokázala ho ošetřit a proto ošetření žádala po tobě. Nemusíš již splácet dluh, který si nevytvořil. Nemusíš páchat takzvaně dobro tím, že budeš mateřsky vyživovat svoji matku. Nemusíš již oživovat starou verzi dítěte v sobě, které musí dotovat svého rodiče, aby byl šťastný. Neznamená to, že se oddělíš od svého fyzického rodiče a neposkytneš mu již nikdy žádnou podporu. Ale znamená to, že uvnitř sebe spozoruješ onu patologickou tendenci dluh splácet a zastavíš se vždy před tím, než rozhodneš se konat. Tak či onak nejsi svému rodiči nic dlužen, přestože návyk společnosti zní tak, že musíš dotovat svého rodiče, i když nemáš vlastní dotaci ošetřenou. Proto toto si upomeň. Nemusíš nic katarzně řešit se svým fyzickým rodičem. Jo? Zase určité upozornění. Vůbec to nemusíte řešit na té fyzické rovině, v tom kontaktu s tím rodičem, protože mnohdy třeba jejich zranění je pro ně tak jakoby nepřístupné v tom vědomí, že by to zbytečně provokovalo nějakou katarzi, ale důležitější je právě ta vnitřní práce. Jo? Jen uvnitř důstojně pronést například tuto kvantovou mantru. Nejsem ti, matko má, nic dlužen nebo dlužna. Nejsme sobě jeden druhému dlužníky. Ty nic nedlužíš mne a já nic nedlužím tobě. Zkouškou dluhů jsme již prošli a nemusíme se svazovat na vzájemným pocitem dlužnosti. Nemáš ty vůči mne žádný svatý dluh, ani já nemám vůči tobě žádný svatý dluh.
Jsme svobodní, byť já jsem zrodil se z tebe a ty umožnil si zrození moje. Amen. Takže to je dluh, který se vztahuje k určité jako emoční dotaci nebo k těm různým jako emočním manipulacím. Ale neznamená to, že pokud máte jako fyzický dluh u svého rodiče, že mu to nemáte splatit. Jo? To naopak jako doporučuji, aby se vám energeticky ulevilo. Tak. Takže to byly trojky a pojďme na životní číslo 4. A toto poselství se opět týká vazby dítě-rodič a začíná rovnou mantrou. To trošku podobné. Mažu dluh, který mám vůči tvému dávnému postoji, kdy neumožnil nebo neumožnila jsi mi vyspět skrze zranění, které byly mi dány. Nemusím tě již zatěžovat svým utrpením zevnitř. Nejsi již povinen či povinna dávat mi důstojnou péči a lásku. Nechávám tvou duši prastarou a krásnou, ať zažije odpuštění. Toto je mantra, kterou můžeš uvnitř sebe věnovat svému rodiči, neboť i ty máš vnitřní dítě, které nemohlo v dětství mít úplně vše dosyceno tak, jak by si zasloužilo. A proto i 4 potřebují nyní odevzdat tuto zátěž a nežít pocit dlužnosti svého rodiče, že jim neposkytl úplně dokonalé vyživení. No, to jsou někdy takové ty jako křivdičky z dětství. Jo, prostě mamka mi nechtěla koupit, já nevím, tam ty džíny, nebo sestře bratrovi dala víc než mě a podobně. Nech eskalovat to, co přináší ti tato mantra. Jo, a máme tady ještě jednu mantru. Chráním sebe a chráním vždy již důstojně svoje vnitřní dítě a nepožaduji po nikom zvnějšku, aby to uměl a aby mě touto ochranou dotoval. Neboť jediná zodpovědnost je u mne. U mne je zodpovědnost dotace starající se o blaho mého vnitřního dítěte. Ty, ať už si kdokoliv zvnějšku, neneseš žádnou zodpovědnost za citové prožívání mého vnitřního dítěte. Byť mi můžeš dávat velké či menší výzvy k tomu, abych viděl to dětské živé ve mne. Amen. Takže já jenom ještě tak trošku prakticky k tomu zase něco jako dodám. Jo? To, že ještě to naše zraněné malé já může tam mít nějaký, nemusí to být ani úplně zvědoměný, jako dluh vůči tomu rodiči. Jo? Že nám nedal dost nějaké péče nebo nějaké podpory, tak si to můžeme projektovat potom i do toho vnějšího světa, jo, v různých vztazích, jako partnerských, vůči svým dětem nebo v práci s přáteli a podobně. Jo? Takže netýká se to jenom toho, že už dám pokoj tomu svému rodiči a už fakt jako nebudu řešit ty křivdy z dětství a podívám se na něj s tím soucitem. Ale jako týká se to i toho, že to dál neprojektuji do těch dalších jiných vnějších vazeb. Tak. A pojďme dál na další číselko a to je číslo 5. A poselství zní takto. Máš právo žít v kvantovém zázraku svého života. Kdysi bylo tvoje energetické tvořivé životní právo narušeno programem nevnímání svého světla a nevnímáním duše, která je stále s tebou. A proto aktuálně pro 5 je podporou živit v sobě
naslouchání svojí duši. A to je možné vždy. Vždy, byť nemusíš dostatečně žít soulad se svou duší, neznamená to, že ji nemůžeš kdykoliv kontaktovat. Vždy tu možnost máš. Nemusíš chodit daleko, nemusíš konat nic náročného. Dovol si stěšit se a dovol si najít místo, kde tvá mantra může v klidu znít takto. Navzdory obratům mojich inkarnací, kdy zastřeno bylo mé vnímání tvojí krásy, duše má, nemusím již nadále žít nevědomě bez kontaktu s tebou. Každý den, má krásná duše, mi prosím upomínej, kdo jsem. Krásu mojí záře a krásu mého stvoření. Nemusím konat nic náročného, abych byla vždy ve spojení s tebou. Milovaná duše má. Já nestratil jsem tě nikde a kdykoliv se nadechnu a vydechnu, vnímám sílu tvého životního ryzího proudu v mém srdci. A žiju lásku, kterou dennodenně vpouštíš do mého srdce. Já a ty jsme jedno. Jedno jsme s láskou našeho prapůvodního domova. Amen. Takže 5, kontakt s duší. A pojďme na 6, to je jako nějaké další to poselství. Že zase budu jako posouvat ten word, tak doufám, že se nestratím. Tak. Máš-li boží právoplatný stav zažívat, neohlížej se zpět. Neznamená to, že budeš opomíjet svou minulost a kastovat se do role toho, kdo minulost má vyřešenou. Ale neohlížej se do minulosti tam, kde nemusíš již rvát se s kvantovým polem o důstojnou životní úroveň. Protože máš zajisté jako každý určité zkušenosti z minulosti, které nastavily ti vnímání reality a nastavily určitý předpoklad, jak by se realita měla odvíjet. Byť dluh vůči minulosti necítíš, je důležité opakovat si kvantově důstojný, ryzí život, který tě podporuje na všech úrovních tvého bytí. Neboť toto je svaté právo každé bytosti zde na zemi, ať už takzvaně pokročilé či méně pokročilé duše. Nenuť se do představy, že máš si tady odžít nějaký karmický cyklus či upomínku z dávného života, kdy jsi něco nedokonal nebo neuskutečnil tak, jak jsi měl. Nebo jak už bylo zmíněno vícekrát v akášických vledech z dřívějška, naprogramovaná karma není životním údělem člověka. Jenom to ještě jednou zopakuju. Naprogramovaná karma není životním údělem člověka. Neboť karma je prakticky pouze tradiční náhled na svět skrze náboženství nebo filozofii, který je pouze programem lidské mysli. Není to prapůvodní záměr toho, co by tady člověk měl žít. Není to životní úděl a nemusíš zde na zemi trpět pro něco nebo pro vlastní pocit, že jsi něco dokončil. Neexistuje žádný řád ve vesmíru, nebo žádný řád vesmíru, který by umožňoval manipulovat takzvanou karmou do nekonečna. Ano, karma je uměle vytvořený systém manipulace s lidským vědomím, ale není zakódována tak, že by převyšovala nejsvatější božské právo lidské bytosti na život v lásce, souladu a sjednocení se svým prapůvodním domovem. Nežij tady v sobě pocit, že máš ještě co dělat, abys došel k lidu. Není zapotřebí odsekávat něco, co je v disharmonii. Také není zapotřebí konat tak, aby odžil si z utrpení. Neboť v každé životní situaci, úplně v každé, byť nemusíš tomu věřit, jsou vždy 2 možnosti.
Jedna možnost utrpení a nekonečné snahy změnit to. A druhá možnost je nebát se svojí cesty a neživit utrpení skrze nepřijetí reality, v které se nacházíš. Takže Akáša dnes tuto kvantovou rezonanci ve slovech přináší ti a ta zní: máš-li lásku a nejvyšší potenciál svého stvoření zde na zemi žít, už nepraktikuj do nekonečna uplatňování životních zkoušek jakožto utrpení. Mantra pro tebe zní: tak. Nejsem ten, kdo má odžívat něco, co bylo kvantově zmanipulováno a nesouzní s vnějším prapůvodním božským řádem, a proto jsem živ a zdrav. Není nic z vnějšího světa, co by mne ohrožovalo a co by mi kvantově nastolovalo úděl toho, kdo musí odžívat karmu. Jsem svobodná bytost, která neživí v sobě osvoboditele od karmy. Jsem živá bytost, která uchovává v sobě vědomí milosti a lásky k svatému právu být vždy v napojení na neutralitu ryzosti mého prapůvodu. Nejsem svázan ničím z kvantové magie. Odvolávám se na nejvyšší božský řád svatého stvoření lidské bytosti a kvantuji si do života neomezenou jakost ryzosti božské bytosti v plné podpoře ve všech rovinách života. Amen. Takže karma bylo poselství pro šestky a ano, už se nám to opakovalo i v poselstvích pro předchozí měsíce. Karma je uměle vytvořený systém, který je zmanipulován magickými praktikami a je to umělý systém nasazený nebo naimplementovaný na lidskou mysl. Jo? A je z toho ven, když důvěřujeme našemu prapůvodnímu zdroji, když se na něj napojíme, když s ním komunikujeme. Tak, pojďme na sedmičky. Takže životní číslo 7 a poselství pro něj. Takže pojďme na to. Matka tvá je stále živá v tobě a proto nesnaž se jí vypudit, neboť živá v tobě bude, dokud ty budeš v lidském těle. A máš-li žít soulad ve hmotném těle, neoddávej se představě, že bys musel matku ze svého vědomí odstranit nebo nemít ji ve svém poli. Ačkoliv může dotace tvé matky být zcela v neutrálu či přijetí nebo naopak odporu, tak či tak dovol si přijmout tvoji matku zcela ve svém poli. Neboť toto je zázrak života, který podporuje milost Boží a chrání tě v každé situaci. I když nemusíš vnímat svou matku jako souladnou bytost nebo podporující bytost, zažehni v sobě vědomí, že není potřeba vypuzovat jakoukoliv verzi tvojí matky ze sebe skrze odpor či posuzování. Neboť tvá matka povstala z matky země stejně jako ty a nemáš žádné užitečné právo k tomu, abys ji posuzoval. Ano, tato informace není úplně pro všechny sedmičky, ale je důležité zvědomit si pro všechny sedmičky, že matka ve vás, ano, ta, která vás porodila, stále zůstává ve vašem energetickém poli a záleží na vás, jaký postoj k ní zaujmete. Nemusíš se tlačit do lásky, pokud to necítíš, ale dovol si nevytvářet odpor, pokud již takovou zkušenost máš.
Navzdory snaze vymanit se z matčiného energetického pole, to není možné. Ale je možné žít v souladu s matčiným energetickým polem, ať už je jakékoliv. Ať už je třeba i destruktivní nebo velmi katarzní. Lze to tak kvantově podpořit tímto prohlášením. Matka má je důstojně přítomná v mém bytostném poli. Nemusím nic konat, ani ničím se zasluhovat, či jakkoliv se snažit, abych dokázal či dokázala uplatnit svoje bytostné právo na přijetí matky ve svém energetickém poli. Nemá na mě žádný negativní vliv tok energetických proudů mojí matky, ale zároveň mě živí pura medicína to, že vzešel jsem z lidské bytosti, která dala mi život. A navzdory okolnostem, v kterých jsem žil či žila, naplno přijímám takovouto bytost u sebe, v sobě a kolem sebe. Nemusím konat nic víc. Nic matce nedlužím, ani ona nedluží mne. Ale tok spojení našich bytostí je pura medicína podpora pro můj život. Amen. Takže to byly 7. A pojďme na poselství pro 8. Mezi tvoje svaté právo v tomto životě patří stav materiální hojnosti a prosperity. A neexistuje v božském řádu tvého prapůvodu omezení v této rovině. Dovol si vystoupit z úrovně přesvědčení, která tě drží v neprosperitě. Ať už je to v různých rovinách. Nemusíš strádat například ve hmotě nebo ve financích, ale neprosperita se může zhmotňovat také dluhem a chabým zdravím, nebo také tím, že mezi pravou a levou hemisférou je nesoulad v komunikaci. Takže chraň svoje svaté právo žít plně v proudu dotace ryzosti tvého prapůvodního stvoření. Nejsi ten, kdo má tady odžít něco za někoho nebo odžít něco, co nesouzní s jeho prioritami. Dovol si kvantovat toto. Duch můj a duše má jsou plně v spojení s důstojným životem v této realitě. A nemám žádné etážově nepropustné nevědomí, které by mne udržovalo v nesvobodě a neúplnosti mého tvořivého potenciálu. Jsem plně dotován nebo dotována láskou a navzdory přesvědčením z minulosti dovoluji si ukotvit plně toto svaté právo na prosperitu a hojnost ve všech oblastech mého života do skutečnosti, kterou žiji. Jsem manifestací toho, kdo jsem, a život mě podporuje v důstojném působení v realitě, v které se nacházím. Amen. Tak, super. A pojďme na 9. Životní číslo 9. Mateřská plnost tvého zrození na zemi je obratem k výsostnému právu na tvorbu. A proto neustupuj od svých požadavků na tvoření, které ti dává smysl. Nestůj sám sobě v cestě. Nemusíš stále dokola opakovat stejnou zvyklost, kdy odmítáš tvořit, protože máš pocit, že nejsi podporován v tvorbě. Je to dávný záznam z minulosti, který má mnoho lidských bytostí v kvantovém poli Matrixu. Ale začni chránit svoje božské právo tvorby. Není to tak těžké, jak se domníváš. Úplně od začátku to zkusme vzít tak, jak to bylo v kolektivním poselství. Začni od vnitřního dítěte. Začni s ním komunikovat o tom, co rádo tvoří, kde jsou jeho dary a přednosti. A tam začni. Začni. Cti to, co tvoje vnitřní dítě baví, byť by se ti
zdálo, že to je dětinské či nedostačující pro užitečnou tvorbu v tvé realitě. Nesuď tvoje vnitřní dítě, že je pouze bláhovým snílkem nebo dítětem s nereálnými představami, protože to, co soudíš, se nemůže plně projevit a nemůže tvořit takovou silou, jaká mu byla dána skrze prapůvodní životní plán lidské bytosti. Nech toto vše v sobě prostoupit a můžeš kvantovat tento přepis. Jsem lidská bytost stvořená k životní radosti z tvorby. Nejsem odkázána na tvar, který předpokládám, že bych měl dotovat. Jo. Akáša říká tvar, jo, ale zkuste si to představit, jako že nejsem odkázán jakoby na něco, co bych měl jakoby splňovat, například chodit do nějaké jako práce, která mi vůbec nedává smysl. Jo. Jsem plnou verzí svaté tvořivé síly svého prapůvodního životního tance a neumožňuji žádné strategie mysli, aby mne odpojovaly od krásy mého tvořivého vnitřního dítěte. Tvořivá síla mého vnitřního dítěte je neomezená a já sílím s každým připomenutím si tohoto božského daru. Amen. No, takže naše tvořivost a vnitřní dítě. Velmi blízko, téměř bych řekla, že naprosto plně propojeně to patří k sobě. Tak, číslo 11. Pojďme na 11. Máš-li uplatnit, uživit a nastolit v sobě kvalitu prastaré moudrosti životní síly člověka, nechoď daleko. Nechoď daleko. Neboť tvá pura medicína, čisté, tvořivé síly sjednoceného vědomého člověka, ryze ukotveného ve hmotě na planetě Zemi, je u tebe, v tobě, naprosto plně živě přítomná. Nejsi, nebyl jsi a nebudeš nikdy oddělen od živoucí tvořivé síly svého stvoření. Ačkoliv uznat to, že duše tvá procházela stavy slumení svojí záře a stavy nevědomým chováním bytosti, s kterou spolužila skrze manipulaci s lidským vědomím, nikdy jsi oddělen od zdroje nebyl a nebyla. Ale zásah do vědomí lidské mysli člověk žil a neměl tolik možností jako nyní, kdy může výrazně plynout z dotací světla svojí duše. Neživ v sobě oběť minulosti a neživ v sobě kárnou energii nepochopení. Proč, kdo a jak zmanipuloval nebo manipuloval s lidským vědomím, neboť to by tě stejně na tvojí cestě k domovu nikam neposunulo. Nemusíš již letargicky čekat na spásu a na ukončení utrpení. Můžeš kdykoliv vypnout stav iluzorního oddělení od tvého božského prapůvodu. Dovol si kvantovat toto. Mezi mnou a životní sílou mého prapůvodu není žádná dálka ani žádné oddělení. Jsem stále plně v proudu milosti a lásky svého prapůvodního domova a nemusím k tomu vůbec dotačně přispívat nějakou zátěží nebo praktikami, které by mě snažily dostat na místo, kde nejsem, kde již jsem. Tak, to znamená že už tam seš. Jo, prostě už tam seš, tak se nemusíš až tak moc snažit útrpně. Jsem láskou, jsem vroucím klidem svého já. Jsem ve hmotě a nechávám životní proud karmických manipulací odejmutý mimo moje božské vědomí v pravosti mého sjednocení ve zdroji. Nejsem trpitel či chudák, který nemá přístup k Bohu. Jsem ten, který sám sobě vdechl život skrze vlastní volbu citlivosti mojí krásné zářící duše, která navzdory utrpení, které zraňovaly jí v této realitě, se rozhodla znovu vstoupit dolů na matky země
aby rozsvítila bytost, která zažívá svoje božství ve hmotě. Jsem obrazem dokonalosti Boha a nestát mimo něj je moje zákonem stvořitele dané právo. Amen. Tak. Pojďme na 22. Nestůj sobě v cestě tím, že bys manipulovala s neochotou svojí mysli žít v souladu s láskou. Lidská mysl je dokonalá v tom, že umí nastavit v sobě božský řád krásy lidského vědomí. Ačkoliv také může být zmanipulována kvantovou magií. Abych to trošku tady upřesnila. Zkuste si to představit jako 2 verze lidské mysli. Ta, která dokáže být v plné synchronicitě s božským zdrojem, a ta, která je tou kvantovou magií ovlivněna. Jo? Takové ty jako strachy, obavy, programování toho, že by něco jako nešlo. Jo? Takže to bylo teď o tom, že vlastně je ta jedna verze a je ta druhá verze a je na tobě, na jakou se napojíš. A proto uvědomuj si toto. Nesoustřeď pozornost na to, co tvá mysl špatně říká nebo špatně programuje ti. Současný stav lidského vědomí není ještě kolektivně natolik sjednocen, aby proudy manipulace nepřicházely skrze mysl. Ale dotuj tvoje božské právo na sjednocenou mysl s kolektivním celkem božského prapůvodu. Nejsi od této roviny vědomí odpojen. Toto si opakuj. Nejsi odpojen od roviny vědomé lidské bytosti, napojené na čistotu svého prapůvodu v lásce a v harmonii. Nesuď žádnou lidskou bytost, která naslouchá na programované mysli a soustřeď se na svatou kvantovou univerzální božskou dotaci, aniž bys odsuzoval nevhodnost naprogramované mysli. Jo? Takže jenom trošku to přiblížím, ladím se na tu božskou univerzální moudrost, jo? Na kterou se dokáže ta mysl napojit. Nesoudím prostě, když moje mysl jako říká hlouposti nebo mě tahá někam do nějaké destrukce, nebojuju s ní, nesnažím si nějak jako potlačit. Jo? A taky ještě to tady zopakuju, co vnímám jako důležité. Nesuď žádnou lidskou bytost, která naslouchá na programované mysli. Vidíme to všude kolem sebe. Jo? Tak jako máme to všichni. Někdy jako tu tendenci na to jako koukat, že tyjo, o co tady jde, proč ten člověk dělá takové hlouposti. Jo? Ale nemá to smysl. Jo? Ano, takto zmanipulovaná lidská mysl vytváří projekce strachu, omezení, neprosperity, zastavení v ryzosti tvojí tvorby, zachraňuje druhé, aniž by dávala impuls k ochraně tebe samotného a podobně. Takže nech ji, nesudí, neovládej ji, nech ji, ať se vyplaví a zároveň dotuj vnímavost k božské vědomé mysli, lásky a neomezenosti tvořivé síly člověka. Užívej si to. Nemá to být nějaká dřina. Užívej si ten proud plné manifestace božího světla do hmotné reality. Miluj tuto realitu. Neposuzuj ji. Neposuzuj dualitu, v které se nacházíš, neboť dualita vzešla z jednoty. A nepros Boha o ukázky jednoty, neboť jednota je tvoje prvopočáteční nastavení. Žij jednotu v sobě a uvidíš ji také v dualitě. Amen. Jak uvnitř, tak venku. Je to hodně o tom fokusu. Tak.
A máme tu poslední číselko 33, takže 11, 22 a 33 jsou čísla mimořádné, které nesčítáme, jenom takhle ještě jako připomenu. A pojďme na poslední číslo. Nemáš chápat, co nemůžeš ovlivnit. To znamená, že to, co nemůžeš ovlivnit, není k pochopení. Proto nestrácej svoji energii tím, že bys musel za každou cenu pochopit, proč tvárnost a mnohdy nesoulad v realitě, v které se nacházíš, je takový, jaký je. Nedopátral by se stejně konce. Takže potřeba chápat, proč není dualita jednotou, je životně ucházející energie do nikam. Nemáš vlastnit pochopení. Nemáš se stotožňovat s nějakým pochopením. Chráň svoji důstojnost tím, že kdykoliv začneš snažit se dopátrávat se už dávno nepochopeného, zkus úplně dosytit nejprve právě tvoje vnitřní dítě, tak jak už bylo zmíněno na začátku kolektivního poselství. Chráň svoje vnitřní dítě tím, že mu budeš dávat vnímavost a prakticky mu budeš dotovat takzvaně dospělého rodiče, který zbytečně nevystavuje dítě nepochopení a naopak mu ukazuje cestu lásky a životní moudrosti tím, že ho nechává tvořit v radosti a svobodě. Neživ v sobě urputnost dosycení mysli, aby mysl nasála pochopení toho, co stejně nezměníš. Nemusíš tak činit, ale klidně zkoušej dokola uživit svůj mysl a zeptej se po nějaké době sám sebe, zda je to možné. Tvá mantra může znít takto. Jsem kotven v pura medicína dotaci kvantového vědomí člověka, který plně dotuje sám sebe životní moudrostí a nemusí plýtvat časem na předem zmařenou potřebu dosycení naprogramované zmanipulované mysli. Nevědět někdy znamená více než vědět a zkoušej pozorovat tento rozdíl. Neznamená to, že bys měl přestat přemýšlet nebo nechtít vědět víc tam, kde cítíš, že máš například vzdělávat se nebo doplnit si informace. Ale toto poselství je určeno pro takzvanou potřebu nasycovat bezednou studnu, když stejně nic nepochopíš plně. Zkus toto začít vnímat a je možné, že výrazně se ti uleví, když rozpoznáš, kdy máš přestat cítit svou mysl. Amen. Takže toto, milí posluchači, je pro dnešek vše z akášických poselství a přepisů na květen. Já vám děkuji za poslech a budu se těšit v červnu. Jen předem sdílím, že to nebude hned první červnové dny, ale možná někdy až kolem 4. nebo 5. 6. Protože za pár dní odlétám do Číny a návrat mám právě až začátkem června. Takže a pro mě to znamená jako vždycky k tomu jako sednout na nějakou jako dobu, stáhnout ty informace, jo, dát to potom do Wordu a programem to všecko jako nahrát. Takže to není úplně jako za krátký čas. Takže to bude trošilinku později, 4., 5., 6. Si myslím, že by takhle nějak začátkem toho června by to mohlo být. Tak. A ještě malé promo, okénko na závěr. Teďkom ve středu 6.5. je ještě jedno volné místo na seminář akášické vhledy v Litomyšli, a to v čase 13 až 18 hodin, takže odpoledne. A tohle mám jenom tak jako pro malou skupinku lidí, jo? Pro 4 lidi, takže tam ještě místečko pro jednoho. A potom v červnu plánuji pro více lidí seminář v Ostravě. Celodenní, a to by byla sobota.
V případě zájmu si můžete napsat o info na můj mail, nemusí to být pro vás nic závazného, ale jenom si můžete napsat a já vám pošlu informace. A ten můj mail vkládám na pozadí, takže na pozadí obrazovky uvidíte informace. A to už je teda opravdu vše ode mě. Já nám všem přeji krásné májové dny a nechť nás naše životní síla vede z radosti do radosti. Mějte se krásně a já vám děkuji za vaši přítomnost.